Blíží se nám konec roku 2019, takže přichází i čas rekapitulovat nejlepší hráči a zároveň také nejlepší tým roku. V dnešním videu vám tedy ukážeme nejlepší tým za rok 2019, nejlepší hráče, kteří fotbalisté naopak překvapili, koho se musel vynechat, no a na konci i hlasování o videu s nejhoršími hráči. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Zároveň pokud budete chtít video s nejhoršími hráči za rok 2019, tak do komentářů pište hashtag nejhorší hráči. Jo a v neposlední řadě jsme naše podcasty začali dávat i na Spotify, Apple Music a všechny streamovací platformy. Takže pokud budete chtít fotbalové podcasty, najdete je prakticky všude. Klasicky pod jménem footballnetradičně.j, takže určitě naše podcasty sledujte i na streamovacích platformách. Já zároveň upozorňuji, že tahle sestava je za kalendářní rok 2019, to znamená druhá polovina minulé sezóny a letošní sezóna. Jenom abychom věděli, za co tam dneska ty hráči jsou. Prance nejlepšího týmu za rok 2019 samozřejmě nemůže být nikdo jiný než Alison z Liverpoolu. S Liverpoolem vyhrál Ligu mistrů, mistrovství světa klubů, evropský super pohár a z Brazílií zase kopu Ameriku. Pro Liverpool naprosto rozhodující hráč, bez kterého by ani zdaleka nebyli tak úspěšní. Znovu se ukazuje, jak je klíčové mít tak kvalitního brankáře, protože Alisson dělá rozdíl nejenom tím, že je skvělý na čáře, ale zároveň při hře nohama dokáže pomoct založit protiútok a spoluhráči ví, že se na něj můžou spolehnout, což je u brankáře naprosto klíčová vlastnost. Celé defenzivě dodává klid, a v roce 2019 určitě nikdo lepší nebyl, tady prostě není ani prostor na diskuzi. Pravý bek bude stále ještě mladíček Arnold, který také nastupuje za Liverpool, ale přestože mu je pouhých 21 let, tak už teď patří k nejlepším pravým bekům na světě a rok 2019 byl na pravé straně defenzívy jeho. Ať už se bavíme o bránění nebo podpoře útoku, tak ve všech aspektech byl Arnold vynikající. Ať už se bavíme o druhé polovině minulé sezony nebo letos, tak je absolutně vynikající. Jako nadstavbu kopé také standardní situace, ať už to jsou přímý nebo i rohový kopy. Letos má už zase na svém kontě 6 asistencí, což jsou na beka fantastický čísla. Jenom pro upřesnění Willian, u kterého jsem nedávno navrhoval prodej a neprodlužoval, jsem, neprodlužoval bych jeho smlouvu v Chelsea, tak má pouhý 3 asistence a to je křídelník. Jenom tak pro info. Prvním stoperem bude Jose Jiménez Atletika Madrid. V létě od atletů odešel elitní stoper Diego Godín, který se rozhodl dát přednost série A, konkrétně milánskému Interu, a trochu se čekalo, co se stane s defenzívou Atletika. Přece jenom dlouholetý lídr odešel, ale právě Jiménez po něm převzal vůči roli. V druhé polovině minulé sezóny předváděl vynikající výkony vedle Godína, letos už defenzívě vládne sám. V ofenzivě je to s Atletik horší, ale defenzivní část je z jejich strany fantastická a momentálním lídrem je právě Jiménez. Druhý stoper je jednoznačný, o fan nikdo nepochybuje ani nemůže. Nejlepší stoper současnosti a rok 2019 byl jeho nejlepší v životě. Pomohl svému týmu k vítězství v lize mistrů, ale to smají také nakročeno k vítězství v Premier League. U něj toho příliš vysvětlovat nemusím, zkrátka nejlepší obránce současnosti. I na levém beku bude hráč Liverpoolu, konkrétně skotský Russell Robertson. Zkrátka defenzíva Liverpoolu byla v roce 2019 natolik dokonalá a svěřenci Klopa tak dominantní, že jsem snad ani nikoho jiného dát nemůžu. Letos už má zase pět asistencí o jednu méně než Arnold a navazuje na vynikající závěr minulé sezóny. Možná svým jménem není tak známý jako jiní hráči Liverpoolu, ale výkonnostně se mu vyrovná jen málo kdo. Momentálně nejlepší levý bek na světě. Uprostřed zálohy se v týmu roku objeví holandský záležník, který si nominaci zasloužil částečně výkony v Ajaxu, ve vyřazovací části ligy Mistrů, no a částečně letos v Barceloně. Hráč, který sice neovládne golové statistiky a pravděpodobně ani hlavní stránky novin, ale pro hru svého týmu je extrémně důležitý. V Ajaxu plnil klíčovou roli, dotáhl tým až do semifinále Ligy mistrů ale to se okamžitě prosadil do základní sestavy Barcelony. Už takhle mladém věku posadil zkušenější borce, ale vzhledem k předvedení výkonů se tomu ani nedivím, prostě Dejonk je top. Společně s ním bude uprostřed hřiště Kevin De Bruyne. Podle mě momentálně nejlepší záložník na světě, ale v minulé sezóně byl často zraněný, kvůli čemu jsem i váhal, jestli ho mám do tohohle žebříčku vůbec zařadit. A mimochodem i to byl důvod, proč jsem ho nezařadil do týmu roku za minulou sezónu v Premier League. Ale pokud se budeme bavit pouze o kalendářním roku 2019, tak ten měl De Bruyne vynikající. V roce 2019 utrpěl pouze dvě zranění, kvůli kterým vynechal celkem sedm zápasů. V druhé polovině minulé sezóny šel herně zase nahoru, no ale to už je absolutně nezastavitelný. 17 zápasů, 6 gólů a 11 asistencí. Ten týpek je totální monstrum. Naprosto rozdílový hráč, kterému ze středních záležníků nemůže vůbec nikdo konkurovat. Společně s De Jongem by tedy obstarali Pole s tím, že Kevin by byl tím ofenzivnějším z téhle dvojce. Pravé křídlo by v mém týmu obsadil francouzský Express Kilian Bapé z Paříže. V roce 2019 střel 31 gólů a na dalších 7 přihrál. To neskutečný číslo a právě on táhl Paříž v nepřítomnosti Neymara. Naprosto rozdílový hráč, jen pro něj škoda, že to nepomohlo Paříži ve vyřazovací části ligy mistrů. Hodně jsem uvažoval, že bych na jeho místo vybral Sterlinga, ale vzhledem k tomu, jaký měl Mbappé čísla, ho zkrátka vynechat nemůžu a své místo v nejlepším týmu za kalendářní rok 2019 si určitě zaslouží. Postrah všech obránců a budoucí vítěz zlatého míče. Kylian Mbappé. Na pozici ofenzivního záležníka jsem vybral krále letošního roku a současného vítěze zlatého míče Messiho. Leo prožil po individuální stánce fantastický rok, navíc Barcelonu vyhrál španělskou La Ligu, takže má na svém kontě i nějakou trofej, ale 34 gólů, 10 asistencí je samo o sobě unikátní číslo. Nikdo z hráčů z top 5 evropských lig neměl více kanadských bodů než právě Messi a zároveň i svým přínosem pro Barcelonu byl absolutně nepostradatelný a klíčový. Zkrátka nejlepší hráč za rok 2019 a z mého pohledu i zaslouženě. Proto samozřejmě smí chybet v nejlepším týmu, když byl nejlepší hráč. Přirozeně. Z ofenzivních hráčů mu kromě levy nemohl konkurovat nikdo a z defenzivních měl k němu blízko snad jen Van Dijk ale o tom už jsme dělali samostatný podcast, ve kterém jsme rozebírali celkové pořadí Zlatého míče. Takže se na ní můžete podívat zpětně ve videích, ať už tady na YouTube, nebo na Spotify a dalších streamovacích platformách ve formě čistého podcastu. levé křídlo zaujme další hráč Liverpoolu, Mané. Senegalský křídelník na mě v tomhle roce udělal větší dojem než jeho spoluhráč Salah nebo jiní hvězdní křídelníci. Vítěz Ligy mistrů, momentální lídr Premier League a naprosto klíčový hráč v ofenzivě Liverpoolu. Dokonce bych řekl, že ten Nejdůležitější, o čemž vypovídá i fakt, že výjima obránců a brankáře je v téhle sestavě jediným hráčem Liverpoolu. Každopádně 23 střelených branek z pozice křídla nemůžete ignorovat. Navíc maká i směrem do defenzívy a při napadání je společně s firmínem pevným hráčem, který se snaží znepříjemnit rozehrávku soupeře. Zkrátka, dokonale komplexní hráč, kterého by ve svém kádru chtěl mít každý. No a na samotném hrotu útoku nemůže být nikdo jiný, než námi už několikrát zmiňovaný Robert Lewandowski. Pokud odhlédneme od popularity a zajímavého PR a budeme se soustředit pouze na výkony, tak leva nemá konkurenci. Momentálně je to nejlepší útočník na světě, což znovu letos potvrdil. 31 branek nestřelí jen tak leda jaký útočník a když k tomu přidám ještě 8 asistencí, tak žádný hráč stop top 5 lig, kromě Messiho nemá více kanadských bodů než právě Leva. Kvůli tomu, že hraje Bundesligu, která nemá tak silný marketing, se na Levu trochu zapomíná, ale o to jsme tu my, abychom připomněli fotbalisty, kteří si to zkrátka zaslouží. A Levo je 100% jeden z těch, který si to zaslouží. Jak by vypadal váš nejlepší tým za rok 2019? Dejte mi to vědět do komentářů, případně jestli byste někoho z těchto hráčů vyměnili, tak nám to určitě dejte vědě do komentářů. No a Nezapomeňte napsat hashtag nejhorší hráči, pokud chcete video i o nejhorších hráčích jen ještě tenhle rok. A já jenom připomínám, že na streamovacích platformách je všechno důležitý, co se týče podcastů, takže na to mrkněte. A pro ty, kteří to ještě neví, tak jsme založili taky i hokejový účet, jmenuje se to klasicky Hokej Netradičně TV. Jsou tam zatím jenom tři hokejové videa, nebo možná už tam v tuhle dobu budou čtyři, nejsem si úplně jistý. Každopádně i hokejový účet je dělaný trošku jiným stylem, ale je to hodně podobný jako fotbalový. Snažíme se tam zkrátka dávat hokejové informace, takže stejně jako na fotbalovém účtu se dozvíte informace o fotbale, tak na hokej netradičně se dozvíte hokejové informace. Nejsem tam já ani velko, máme tam taky ale československou dvojitku, je tam Marek a z Čechů tam je, mám takový pocit, že tam bude Adam, s tím, že Adam se zatím testuje, ale Marek už tam má vlastně tři videa, takže zase Československá dvojice, jo, dostáváte pravidelně informace, je to takový pragmatičtější, jak znáte z těchto účtů, nejsou tam žádný úplný šílenosti, ale spíš ho jenom hokejové informace, nevím úplně nějak extra, zkrátka pokud vás zajímá hokej, tak si myslím, že je to správný místo, kam byste měli jít a hodit nám odběr, zároveň i pro nás to bude super, protože je to náš takovej Okrajový projekt, zatím samozřejmě okrajový. V momentě, kdy vyroste, tak klidně může být na stejné úrovni jako fotbal netradičně, ale je to zase projekt, který máme extra, takže budeme určitě rádi, když nás podpoříte i v tomhle hokejovém projektu a zároveň se chystáme dělat i projekt o MMA, respektive MMA netradičně už je na netu založený, zatím ještě nemáme přesně směr, kterým bychom chtěli jít, protože OKTAGON to tady dělá podle mě úplně fantasticky, takže ta konkurence je veliká, ale my asi nebudeme chtít úplně konkurovat OKTAGONu, to prakticky ani nejde v našich podmínkách, ale chtěli bychom být taková, dalo by se říct, i podpora oktagonu a zároveň samozřejmě i sledovat UFC, takže pokud vás zajímá MMA, budeme určitě rádi, když nám hodíte odběr na MMA netradičně, protože zase je to, je to to, je to úplně něco jiného. A tam na ten MMA bychom chtěli rádi dostat i více rozhovorů a tak dále, protože máme to přece jenom hodně blízko a to MMA v Čechách je hodně rozitý, ale uvidíme, kam přesně to dostaneme. Každopádně, pokud vás baví bojový sporty, protože nebude to jenom o MMA, určitě tam chceme tam dát i box, případně i další bojový sporty, ale primárně to bude o MMA, který je tady momentálně, nebo nejenom tady, ale ve světě momentálně teďka nejrozšířenější. Takže budeme určitě rádi, pokud nám dáte odběr i tam. Zároveň děkujeme každému, kdo si koupil náš merch a poslal nám fotku, že ho, má, že ho měl pod stromeček Vánocům takže budeme určitě rádi, když nás kontaktujete na Instagramu, no na můj osobák Práže Originál, mi, pošlete fotku z toho, jak jste si koupili merch, anebo nebo respektive jak vám došel merch v triku a my vás potom postneme na, na Instagram, takže, takže asi tak, ale pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.